A lidičky, vítám vás u dalšího videa, mám tady další recenzi na Nerf produkt. Dneska tady máme z N-Strike Elite série, tady tento blaster, jedná se o Crossbolt. Tento blaster se poměrně jednoduše dá stále sehnat. V obchodech se prodává kolem 650 až 1000 korun. Uvnitř samostatného balení je několik věcí. Uvnitř je 12-ranný poloprůhledný zásobník a k němu 12 modrých Elite šipek. Také tam jsou instrukce a návod, jak blaster používat a samozřejmě samostatný blaster. Ten blaster, jak vidíte, tak by se do té krabice za normálních okolností nevlezl, protože ta krabice je poměrně malinkatá. Ten blaster je uvnitř krabice složený. Ty ramena jsou v podstatě oddělená z toho blasteru a jsou přiložená k tomu blasteru. Co jsem bohužel předtím nevěděl, že jakmile jednou tyto ramena strčíte do blasteru, ty ramena už se nedají vydělat. Tím pádem já jsem blaster chtěl odzkoušet, trošku si s ním zahrát a podobně. Dal jsem tam ramena a pak jsem zjistil, že ty ramena nemůžu vydělat, takže vám nemůžu ukázat, jak se to tam dává. Ale proces je úplně jednoduchý. Prostě vezmete rameno a vrazíte ho prostě do té díry, která tam je. Samozřejmě tak, aby ty ramena byly tady takhle tvarově a nebyly přesně naopak, jinak by vám to asi moc nefungovalo. Pokud tedy vyděláte ten blaster z toho balení, jednoduše dáte ty ramena dovnitř do blasteru a v podstatě máte už hotový blaster. Ještě tam malé upozornění, které na takovém papírku, který je umístěný tady na té gumě, je tam napsané, že tuhle gumu za žádných okolností nesmíte stříhat. A je to z toho důvodu, že tato guma vlastně pohání celý blaster. V případě, že byste se tady těch ramen chtěli zbavit, tak jak je to třeba u jiných blasterů, třeba ze Zombie Strike série je tam ten zelený, ta kuš zelená, zombie kuš, a tam v podstatě ty ramena jsou pouze z estetického důvodu. Ten blaster je jinak na vzduchový válec, který vlastně vevnitř je pružina, vzduchový válec, to pohání ten blaster. Tento ne, tento je na gumičku. A proto tyto ramena a tato gumička tam musí být, protože to jsou ty nejdůležitější součástky tady na tom blasteru. V případě, že byste to odstřihli, tak máte po blasteru. Nyní už k samotné recenzi. Opět si ukážeme nějaké základní vlastnosti toho blasteru, jak se s blasterem zachází, poté bude střelba a na závěr mé zhodnocení. Začneme třeba ve přední části toho blasteru. Tady máte hlaveň, ta hlaveň nemá na sobě žádný konektor, takže na tento blaster už nemůžete přidat žádnou další hlaveň nebo nějaké prodloužení. Přímo nad hlavní je tady takováhle muška, která se vlastně srovnává tady s těma dvouma muškama, které jsou vzadu. Pod hlavní tady dole je vlastně taktická lišta, na kterou můžete umístit nějaké příslušenství. Tím, jak je ten blaster tvarově veliký, tak bych doporučoval tam dát spíš něco, jako je třeba rukojeť, která vlastně bude sloužit pro lepší držení toho blástru. Přijde mi to logičtější, než tam dávat třeba světlo a potom byste tam chtěli dát ruku a bude vám tam zavazet světlo. Podle mě rukojeť je úplně ideální příslušenství, který tady dopředu můžete dát, aniž by vás to nějak omezovalo vlastně v používání toho blástru. Potom další věci jsou samotná ramena, jak jsem říkal, jakmile dáte jednou do toho blasteru, už je nemůžete vyndat ven, aniž byste museli ten blaster rozdělat. V případě, že byste chtěli odstranit, musíte rozmontovat blaster a zevnitř blasteru ty ramena můžete oddělat. A je to poměrně komplikované, takže je to takový zvláštní tady tato volba vlastně toho, že to tam je napevno a nedá se to nějak oddělat. Hned nad těma ramenama je tady takový šedý kus plastu a ten kus plastu slouží jako nabíjení. Hned za tím šedým kusem jsou tady tato dvířka, která slouží na odstranění zaseklých šipek, popřípadě kdybyste potřebovali třeba něco uvnitř posunout nebo spravit. To jsou první dvířka, hned za něma jsou další dvířka. Tady ten blaster nemá jedny, ale dvě dvířka na odstraňování šipek, takže jedny tady vzadu, jedny tady vepředu. Co mi přijde hodně zvláštní volba, každý jsou úplně jinou barvou a jsou vyrobeny z úplně jiného plastu. Z jakého důvodu, netuším. A upřímně, vypadá to zvláštně. Dále na tom blasteru je rukojeť a spoušť. Co se týče tady toho otvoru té spoušti, tak je poměrně drobný. A co se týče té rukojeti, tak řekněme, že tloušťka je naprosto v pořádku a takhle stvarovaná je dobře. Co je můj problém tady s tímto blasterem, že ta rukojeť je strašně nízká. A hned tady vlastně po určitým kuse máte tady tenhle kus plastu, který prostě mě tam extrémně vadí a zavazí. Tenhle blaster je prostě očividně myšlený pro hlavně děti. A kdokoliv má větší ruku třeba jako já, tak bude velký problém držet tento blaster. Za samotnou ruku je ti potom tady takový malý oko, který slouží pro přichycení vlastně jako upínací popruh. Můžete to použít na jednobodový nebo dvoubodový taktický popruh. To oko je umístěné poměrně šikovně, je tady potom ještě jedno, tady vzadu, který je podle mě umístěný ještě líp. Toto oko je super, na super místě a v případě, že byste měli jedno nebo dvoubodový popruh, bez problému tam dáte obě dvě a můžete přenášet blaster vlastně na karabině, což je super. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je tady tenhle ten otvor úplně vzadu. Ten otvor slouží samozřejmě na zásobník. Ten zásobník jednoduše vsunete dovnitř
A pokud ten zásobník budete chtít vydělat, tady vzadu je takový jednoduchý tlačítko, který když zmáčknete, tak se to uvolní a můžete bez problému ten zásobník vyndat. Nyní už k samotnému používání toho blástru. Pokud byste z něj chtěli vystřelit, samozřejmě musíte si naplnit zásobník šipkama. Ten zásobník jednoduše vsunete dovnitř. Dbejte na to, abyste ten zásobník dosunuli úplně dozadu, protože ten blaster má hodně malou toleranci na to, jak ten zásobník vsunete dovnitř. To znamená, že ten zásobník musíte docvaknout úplně až do konce a potom to bez problému funguje. Aby vám ten zásobník nevypadl, v případě, že ho tam strčíte málo a rozbil se. Teď, když máme zásobník uvnitř, poměrně jednoduchá věc, stačí chytnout tady tu páku na vrchu, posunout ji dozadu a dopředu. Tím máte nabitý blaster a blaster teď připravený ke střelbě. Stačí jednoduše zmáčknout spoušť a ten blaster vystřelí. Díky tomu mechanismu, jak tento blaster vlastně funguje tím, že je to blaster, který je poháněný gumičkou a ne pružinou a vzduchovým válcem, tak nemusíte ten blaster nabíjet proto, abyste vyndali ten zásobník ven z blastru nebo je dali dovnitř. Ten zásobník prostě můžete úplně jednoduše kdykoliv vyndat, kdykoliv vložit. Takže to je celkem fajn, že tohle se dá u mechanického blastru dělat, což nebývá standardní. Tak to byly nějaké základní informace tady k tomuhle blastru. Půjdeme si z ní zastřílet a poté budeme zhodnocení. Tak máme tady první střelbu, mám tady 15-ranej banánový zásobník, uvnitř je 15 elite šipek, budeme střílet spíš pomalu, zkusíme spíš na přesnost. Mám tady druhou střelbu, druhý zásobník, opět 15-ranej banánový zásobník a máme tady kuš dart šipky, takže zkusíme to teďka s kuškama, zase pomalu, zkusíme spíše na přesnost. Tak a mám tady poslední střelbu, opět poslední 15-ranej banánový zásobník, jsou tam elite šipky standardní, vyzkoušíme vystřelat co nejrychleji 15 šipek. Takže teď nám jde vyloženě jenom o rychlost střelby. Tak to byla střelba a na závěr samozřejmě mé zhodnocení. První věc, co mi napadla, když jsem tenhle blaster vybalil, říkám, to tělo je poměrně zajímavý. Proč ho neudělali v elektrické variantě, proč je tohle manuální blaster? A pak jsem si uvědomil, aha, počkat, oni ho udělali v elektronické variantě. Raven, to je úplně ten stejný blaster. Když se na to podíváte, tak to je téměř jak přes kopírák. Tenhle blaster je v podstatě tenhle blaster. Jsou na něm velmi malé úpravy, samozřejmě vypadá ten předek trošku jinak, jsou tam přidělány ramena, tady ten zadek je trošku jinak udělaný, ale vesměs, když se na to podíváte na ty kostry tohodle a tohodle blastu, tak jsou téměř stejné. Jsou tam nějaké drobnosti, jako rozdíly, ale očividně prostě ten záměr byl jasný a stejný. Prostě udělat v podstatě tady tyhle ty bullpup blastery, které mají prostě zásobník vzadu. Je zajímavé, že když hraju tady s tímhle blástrem, tak tenhle se mi drží mnohem líp. Ono je to asi proto, že tenhle blástr má tady tuhle tu část udělanou tenkou. A tenhle blástr ji má udělanou ještě tlustší, než je ta rukojeť. Takže u tohohle je to tenčí, u tohohle je to tlustší. A paradoxně tenhle blaster se mi drží úplně v pohodě, poměrně bez problémů, dobře se na něj dá ta ruka. A když s ním hraju, tak mi to nepřijde divný. No, tenhle blaster, když držím, tak jsem prostě v pohodě. Zatímco vezmu do ruky tenhle blaster a i hned mi tam něco vadí. Tady tohle je prostě pro mě jedna z velkých částí, proč já tenhle blaster prostě nebudu používat. Protože tohle mě tam extrémně irituje, vadí mi to. Já mám velkou ruku a tohle se mi drží prostě špatně. Ale to se týká mě a mojí velké ruky. To se možná nemusí týkat vás. Pokud máte aspoň nějak normálně velikou ruku, tak prostě tohle to nevidím jako nějaký velký problém. Co ale jako problém celkem vidím, je to obrovské množství zbytečných zámků uvnitř tohohle blástru. Já strašně nemám rád zámky, nemám rád věci, které mě omezují v používání toho blástru. V případě, že v blástru nemám zásobník a chci ho z nějakého důvodu nabít, třeba něco vyzkoušet, nebo mám uvnitř šipku, potřebuji se jí zbavit, nebo prostě nějakou věc potřebuji udělat. Já chci být
schopný nabít ten blaster. Ten blaster nejde nabít, když tam není zásobník. Když tam zásobník dám a v něm jsou šipky, tak ten blaster nabít samozřejmě jde. Teď tam šipky nemám, dám ten zásobník do blasteru a stejně nejsem schopen ten blaster nabít. Takže nejenom, že tam musí být zásobník, tam v tom zásobníku musí být i šipka a potom to jde nabít. Já naprosto chápu, proč to tam je. Já neříkám, že ty zámky nemají smysl v těch blástrech. Tenhle zámek má zabránit tomu, aby lidi stříleli s tím blástem na prázdno, protože ono to může v podstatě poničit tady tu gumu. Kdybyste to dělali často, stříleli s tím třeba 500krát denně, tak za týden máte potom po té gumě. Se vám prostě zničí tím opotřebováním, tím, že střílí na prázdno. Tam by ta šipka měla být, když s tím blástem střílíte. Ale pro boha, nejsem retardovaný, přece nebudu dělat věci, které ten bláster zničí. Vím, jak se s tím blástem zachází a tohle jsou věci, které mi prostě velice omezují na prostě používání toho blástru. Takže první věc je to, že prostě nemůžete nabíjet blástr. To je první věc. A další zámek, který bych chtěl zmínit, je zámek z pouští. I když ono to není tak úplně 100% zámek z pouští, protože vy byste tu spoušť za normálních okolností měli bez problémů mačkat, protože tady v tom blástru není zámek, který vám blokuje mačkání spouští vlastně v nenabitém stavu, tak jak to je teďka. Správně by ten člověk měl tu spoušť být schopen zmáčknout. Jo, vidíte, že já teďka můžu zmáčknout tu spoušť, což je v pořádku, takhle by to mělo fungovat. Protože může se stát, protože mimochodem můžete nabít blaster i takhle, nemusíte to mačkat vlastně tady tímhle, můžete nabít blaster i tady tímhle způsobem. Já mám teď nabitý blaster, nemám tam zásobník, nemám ho třeba u sebe, nemám šipku a potřebuji ten blaster vybít. Je v pořádku, abych já byl schopen zmáčknout v podstatě tu spoušť a být schopen vybít blaster. A ejhle, ono to najednou nejde. Mačkám spoušť a nic se neděje. Z jakého důvodu? Proč to dělá? Proč nemůžu prostě teď ten blaster vybít nebo prostě všeobecně zmáčknout spoušť? Je to úplně jednoduché, je to z toho důvodu, že ten blaster je brutálně náladový. Tady tenhle ten šedej kus, když se posune, nedělám si srandu, o 0,5 cm, o půl centimetru, když se posune dozadu, zablokuje spoušť. Když se posune o půl centimetru dopředu, tak ta spoušť funguje. Půl centimetru. A víte, jak jednoduše se v podstatě tady tenhle šedej kus posune dozadu? Takhle jednoduše. Teď už to zase nemůžu zmáčknout. Sledujte, udělám to znovu. Půl centimetru dopředu posunu tady tuhle věc a můžu bez problému zmáčknout spoušť. Jo, můžu prostě mačkat spoušť. A teď sledujte. A zase tu spoušť mačkat nemůžu. Jenom jsem pohnul blástrem. Nic víc jsem s tím neudělal. A nemůžu zase mačkat spoušť. Tenhle šedej kus se prostě posune o půl centimetru dozadu a zablokuje vám spoušť. A mimochodem tohle se může stát i během toho, co ten bláster používáte. Může se stát, že vy budete prostě manipulovat s tím blástrem, střílet a najednou to nefunguje. A teď vy nevíte proč, jestli je zaseklá šipka nebo co s tím je. A ono se prostě jenom tohle posunulo. Běžně se to posouvá během hraní. Já prostě ten bláster mám, střílím z něj a podobně. A ono se to prostě tím, jak s tím blasterem manipuluji, nedělám s tím nic extrémního, prostě jenom samo od sebe se to posune o půl centimetru. To snad ani, ono to snad ani možná půl centimetru není, jo. To je prostě tady takový pidí kousíček. Jo, prostě teď je to v pořádku, teď je to zablokovaný. Teď je to v pořádku a teď je to zase zablokovaný. Co to je? Proč to tam je? Proč to takhle funguje? To je strašný. Je strašně zajímavý, jak tady taková drobnost, která má v podstatě ochránit ten předmět před uživatelem, řekněme v úvozovkách hloupým uživatelem, který ten blaster prostě dokáže pokazit během půl hodiny hraní, protože myslím si, že kvůli takovým lidem tam tady tyhle ty pojistky jsou, tak je zajímavý, jak tady taková funkce mi dokáže strašně změnit názor na tady tuhle tu věc. Osobně tady ten blaster nemyslím si, že je špatný. Co se týče střeleckých vlastností, ten blaster střílí velice dobře. Jsem velmi, velmi pozitivně překvapen, jak blaster, který je poháněný gumičkou, střílí takhle dobře. Jsem opravdu velmi překvapen. Střílí poměrně přesně, když tam dáte dobrý šipky a střílí poměrně jako OK do dálky. Navíc velká výhoda, ten blaster se dá poměrně jednoduše zesílit, prostě stačí jenom zkrátit tuhle gumičku, anebo tam dát silnější gumičku pod větším pnutím.
Což je celkem fajn, není to nic prostě těžkého, taková modifikace poměrně jednoduchá, prostě tady to odmontujete, dáte tam silnější, namontujete, namontujete, ani nemusíte rozdělávat blaster, což je úplná paráda, takže to si myslím, že u toho blasteru je parádní věc. Střílí velmi dobře, no já nemám problém s tím, jak tenhle blaster střílí. To, jak se s tím blasterem už zachází, je trošku jiná věc. To, že je malá rukojeť a osobně mi to velice vadí, proč třeba u tohohle blasteru mi to nevadí a má téměř identickou rukojeť jako tady tenhle blaster. Jenom prostě proto, že tady ten kus je menší, tady ten kus je větší. To je vidět prostě na první pohled, že tohle je macatý a tohle je tenký. Tenhle blaster se drží skvěle. Tenhle blaster mě se nedrží skvěle, protože mám velkou ruku. V případě, že má někdo menší ruku, tak bude v pohodě. Já ne, já mám velkou ruku a tohle vnímám jako problém. Ale tady ještě poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, a to je samotné nabíjení toho blástru. Takhle držím blástr, střílím a chci nabít blástr. Tohle je způsob, jak já chytnu tu rukojeť. A podívejte se, co jsem udělal. Vidíte tady tohle rameno, já mám v podstatě tady ruku. A prostě tak, jak jsem zvyklý nabít blástr třeba Retaliator a podobně, blástr, který se nabíjí z vrchu, chytnu tady tohle. Aha, ono je tady rameno, které mi neumožní prostě to chytnout takhle. Tím pádem já tu ruku musím otočit nahoru, takhle to chytnout, ale zase mi ta ruka zavazí tady o to rameno. Já to chci chytnout takhle. A to rameno je prostě v cestě toho, abych to chytnul. Takže já to musím tu ruku ještě zvednout, abych se nedrbal tady do toho ramena. A teď to můžu jak kdyby nabít. No nemůžu, protože tam zase nemám šipku. Tak dobře, teď už tam šipky máme. Teď už to nabít můžu. Takže já budu chtít vystřelit, musím nabít ruku takhle. Nabiju to. Chytnu blaster, vystřelím a zase musím jít nahoru a zase udělat tohle. A při té cestě, při tom nabíjení, já třeba 3x, 4x drbnu prstama tady do tady téhle části blastru, tady tím vlastně tím předloktím drbnu tady do téhle části blastru. A prostě mě tam ty ramena strašně iritujou. Mě prostě tam vadí. Mně se ten blaster nenabíjí dobře. V případě, že máte menší, drobnější ruku, tak si nemyslím, že to bude takový problém. Protože je pravda, že mám macatou ruku, velkou dlaň. Takže já jsem prostě dospělý člověk, který má velký tělo. Takže tohle není optimalizovaný blaster pro velký tělo. V případě, že jste malý, tak to bude poměrně v pohodě. Bude to příjemnější. Ale i tak to prostě nebude úplně dokonalý. Já bych mnohem víc ocenil, kdyby to nabíjení bylo tady ze spod. Kdyby to byl takový ten pumpovací grip, co třeba u jiných blástrů. To by bylo úplně perfektní, kdybych ten blástr mohl takhle držet a pumpovat ho ze spod. U jiných blástrů to je? Proč to není zrovna tady třeba u tohohle blástru? Proč to Hasbro dalo sem nahoru a musí se to nabít tady takhle? No mně se tady to nabíjení upřímně vůbec nelíbí. Bych mnohem víc ocenil, kdyby bylo na spod. To nabíjení klidně na spod mohlo být, protože Hasbro to dělá s tím nabíjením ve spod. U jiných blástrů to je prostě vidět. Ale i tak prostě. A pak ještě poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, což je spíš teda pozitivní věc, ne negativní, a to, že tento blaster je jeden z nejtišejších fungujících blasterů, co jsem kdy viděl. V případě, že budete hrát třeba stealth mise, nějaký prostě mise v utajení, budete chtít být extra potichu a nechcete, aby vás někdo slyšel, tenhle blaster je jeden z nejtišších, co prostě vůbec existuje. Což je velice zajímavý, on je to taky tím mechanismem samozřejmě. Elektrický blástry jsou strašně hluční, hrozně moc hluční. Většina ostatních mechanických blástrů je taky poměrně hlučná. Tenhle blástr dokážete nabít opravdu velmi potichu. Já vám ukážu schválně, zkusím ten blástr nabít extra potichu a uvidíte, jak moc hluku to vydává. V případě, že by takto někdo nabíjel blástr a stál třeba za dveřma, tak o tom nebudu vědět. Co se týče samotné střelby, tak to taky není bůhví jak hlučný. Když se to prostě zmáčkne ten blaster a vystřelí, tak je to mnohem těžší než většina ostatních mechanických blasterů. Takže ve finále, co si z toho asi máte vzít? Protože řekl jsem spoustu, možná pro někoho negativních věcí, některé pozitivní věci. A co ve finále o tom blasteru si myslím a co ve finále, jaký je prostě ten můj závěr tady o tomhle blasteru? Jak už to asi vyznělo z té recenze, je poměrně komplikovaný, protože tenhle blaster střílí dobře a pro mě je velmi důležitý, aby střílel dobře a on dobře střílí. Takže já nemám problém s tím, jak ten blaster střílí, já mám problém s tím, jak se ten blaster ovládá. A velkou výhodou je, naštěstí, že spousta z těch problémů se dá odstranit. Co se týče vizuálního zpracování, jak je udělaná ta kostra, ten blaster naprosto v pořádku. Co se týče toho nabarvení, tak je teda velmi slabý, je vidět, že prostě
tomu moc nedali, že prostě tady nabarvený Crossfire, tady nabarvený Nerf a tady jedna bílá čára. Opět na druhé straně nic není, kromě té bílé čáry, ani logo Nerf, ani ten crossbow, teda tam není namalovaný, ale to je celkem už běžný u těch starších Elite Blasterů, to až ty novější blastery se barví z obou dvou stran. Takže jako co se týče toho vyrobení toho blastu, ten blaster je krásně udělaný. Standardně, jak bývají blastery z Elite série, je prostě dobře udělaná kostra blastru, pěkně vypadající blaster. Jo, jsou to prostě jenom takový ty drobnosti, jako jsou ty zámky, jako je prostě to rameno, co mě úplně osobně nesedí, ale každý si musí říct, jestli mu to sedí nebo ne. A úplně poslední věc je cena. Tento blaster taky není úplně nejlevnější. Jak říkám, cena se pohybuje kolem zhruba 650 až 1000 něco korun na internetu. 1000 korun za tento blaster je moc. Já bych to osobně nedal za 1000 korun. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, kolik jsem dal za tento blaster, 400. 400 korun jsem dal za ten blaster. Nesežené toto za ty peníze, bohužel, protože já jsem to kupoval v obchodě Globus. Kupoval jsem to v rámci nějaké akce, kdy jsem měl 50% slevu na blastery, co jsem tam kupoval. A tenhle blaster jsem koupil z 800 korun, slevněný na 400 korun. Za 400 korun jsem s tím blastem spokojený. Za 500 bych ještě byl. Jakmile to jde na 600, tak už je to pro mě velký nene. Prostě na 600 je to moc peněz. V případě, že by to bylo mý, tak OK. Za 600 já si totiž koupím mnohem kvalitnější blaster. I tady tenhle blaster bych možná někde ještě sehnal pod 600, i když teda je to taky celkem kumšt. Já jsem za něj tak nějak plus minus tolik dal. Nebo za 600 můžete koupit Strife. Mnohem lepší blaster, který stojí méně peněz a budete s ním mnohem víc spokojení. Takže kdybyste se mě ptali pouze na to, kolik peněz máte na nějaký blaster, řekli jste mám 600 korun, chci si koupit nějaký blaster, nebo 800 korun, chci si koupit nějaký blaster. Jestli bych vám doporučil tenhle blaster, asi ne. Kupte si spíš třeba Retaliator, ten má víc příslušenství, stojí zhruba stejně peněz jak tady tenhle. Kupte si Strife, kupte si Strongarm, můžete si koupit dva blastery za cenu tady tohodle, které vám budou sloužit víc. Ale v případě, že byste chtěli hodně tichý blaster, který má velice unikátní vzhled, budete ochotní si odstranit ty zámky tak, aby fungoval správně ten blaster, pak proč ne? Pak prostě jako jo, můžu říct, že on to není špatný blaster, pouze má nějaký drobnosti, které prostě musíte vědět o těch věcech. Pokud o nich víte, tak je to v pohodě. No a tím bych tu recenzi uzavřel. Díky, že jste se mnou vydrželi až do konce. Uvidíme se třeba u příštího videa. Mějte se fajn. Ahoj. Thank you.